zkouška zvuku, mobilní telefon, Xiaomi Redmi A2. Zkouška zvuku, Sony Alpha 6300, zabudovaný mikrofon. Test zvuku, Canon 5D Mark II, zabudovaný mikrofon. Test zvuku, Canon 5D Mark IV, inbuilt mikrofon. Zkouška nahrávání zvuku, Canon 5D Mark IV, Sennheiser mikrofon. Ještě jeden test, nahrávání Canon 5D Mark IV se Sennheiserem směrovým mikrofonem v sáních. Zkouška nahrávání zvuku, Canon 5D Mark IV, Rede bezdrátový přijímač a vysílač bez klopového mikrofonu. Zkouška nahrávání zvuku, Canon 5D Mark IV, mikrofon Rede bezdrátový s klopákem. A ještě během toho budu tady dělat kravál, jestli bude dobře slyšet, co říkám.